pojedeme v rychlosti dál. Budeme doufat, že i tenhle refrén si s náma dáte, protože ve studiu nám s tímhle songem pomohli dva skvělí kluci naší rockové scény. Tím prvním je Martin Kapek z kapely Traktor. Tím druhým je Honza Toužimský z kapely Rakajn. My je tímto zdravíme, ale protože kluci mají dneska povinnosti někde jinde, tak si jejich party s dovolením vezmu na starosti já a budu počítat s vašimi hlasy. Tahle píseň se jmenuje Truet! Slyšet, když nechtěj slyšet, co chceme říct.